Tak já jsem měla přání udělat vlastně po dlouhé době Rafačce výstavu ženám. A to skupinovou úplně vlastně poprvé. A to z mnoha důvodů. Jedním z nich bylo právě to, že jsme s nima nezáměrně šetřili a za další, že jsme v těch nových prostorách chtěli vlastně jim konečně dát prostor. A tak jsem požádala Kláru Voskovcovou, aby se nad tím se mnou zamyslela a pomohla vybrat těch 8, ze kterých jsme vlastně tu výstavu potom složili. Původní představou bylo vytvořit vlastně dvougenerační výstavu, kdy jsme chtěli dát prostor, dejme tomu, té střední generaci nebo mladé generaci umělkyň, a tak jsme je požádali o nějaké inspirační zdroje nebo vzorce a oni sami vlastně svým přičiněním nám potvrdili výběr té druhé generace, která vlastně nám potom dala dohromady zbytek té výstavy. Kdybychom se zeptali všech 8 na nějaký jejich jako pomyslný vzor nebo to, odkud vycházejí, tak by samozřejmě těch žen bylo několik desítek. Takže jsme to potom redukovali s ohledem spíš na ty vztahy mezi díly. To znamená, že jsme spíš přemýšleli nad těma prostorovými vztahama, nad tím, jak ty věci spolu komunikujou, že vlastně pracovávají takový jako všednosti trochu. Ty témata jsou takový jako neotřelý, jemný, až jakoby vlastně nevýrazný v určitém smyslu. Snažili jsme se teda najít ten společný prvek, který by to spojoval, kromě toho, že jsou to ženy. A uvědomili jsme si, že vlastně každá z nich pracuje s tím jako přímým okolím, který třeba může úplně jako nezajímat. Nejsou to prvoplánové výrazné věci nějakou jasností, barevností nebo nějakým formátem. Jsou to vlastně věci jako jemný, promyšlený, a přesto, že se zdá, že ty autorky k sobě neladí jako tím, co dělají obecně, tak si myslím, že se nám povedlo jako je propojit v jeden prostě zajímavý celek. To samozřejmě musím pochválit.